klíče. Kdyby už jenom písení, ten klient je tam si dělá masa nahoře. A střívejte po něj! A tak jdem to. Natáhneš to, dejme dál sem. Ale tady je potok, tak můžeme rovnou do potoka. A kde tady hula, mohla by? Zahodíme to? Jo. Tak to mohli vyhrát. To mohli vyhrát? Jo. Mohli rovnou tady tady říct, jestli bylo. Jak to vypadá? A tam nebaví nějaký plameny. Kde je další? Már? Čau. Budeme rovnou? Já teď asi nevím spolu, tak asi to si napojou. Jo, dobrý. Já jim trafí se zrovna, že je to radši to, jen? Hej, velká radši to slyším, že? To je to, že to je hodu, nejsme, jen? Všechny kouměl se natáhne v rodině a měl bychom ji napojit okamžitě. Jen. Thank you.
myslím, že se zbaví tohle, já dopustí ho. Tady jsou Dukovany a Mohalo. Mohalo je to dvojka, vidím, že je to 10 minut.